Nedlouho po sci-fi Bod zlomu se do našich kin dostává další česká sci-fi, která je hodně dystopická a jmenuje se Citlivý člověk. Sonio, Sonio! Odvezu mámu do nemocnice, postarej se o brášku. Jo, pak se pro vás vrátím. Teď uvidíme hájení teritoria a přijmeme přenosu. Říkám se, že jsi do auta vypadní, vole! Co takhle se dát k nám, co? Tvůj tátě Magor s tenhle časem zhaftnou a s mýma klukama by si se rozuměl. Stoj. Ticho. Jo, to asi divočák. Dobrý. Vychází ze stejnomenného románu Jáchyma Topola a tahletá kniha dostala dokonce státní cenu za literaturu a tehdy měl velkou potřebu se k ní vyjádřit bývalý prezident Václav Klaus. Ono tedy není jasné, jestli Václav Klaus skutečně četl ten román, ale rozhodně se mu nelíbil jeho název. A měl potřebu k tomu napsat celý článek, který se jmenuje Smí spisovatel Topol napsat román Citlivý člověk? A v něm například tvrdí: z Jáchyma Topola čiší odpor k druhým. On se normálních lidí přímo štítí. Není případem člověka, který má druhé rád, i s jejich případnými slabostmi. On si připadá jako velikán mezi trpaslíky. Naštěstí je dnešní česká společnost sebevědomá a věří si. Nenechá se elitářskou smetánkou znechutit. A to je dobře, i když to panu Topolovi mladšímu nelíbí. Tyto věty s románem vlastně nemají vůbec nic společného a nemají nic společného ani s filmem. Děj románu i filmu probíhá v nějaké neúplně vzdálené budoucnosti, kde se odehrála nějaká neznámá katastrofa. Takže lidstvo se vrátilo o kousek nazpět do takového nějakého podivného feudalismu nebo prvobytně pospolné společnosti. V něčem to připomíná třeba film Cesta podle Cormaca McCarthyho a nebo Mad Maxe, Šíleného Maxe. Jenomže to nemá ani tu soustředěnou ponurost jako Cesta a není to ani ta zběsilá jízda jako Mad Max. Navazuje to spíš na nějakou tradici české kinematografie, jako byl Konec srpna v hotelu Ozon a nebo Poslední přesun. Takový hodně zapomenutý film z 90. let Krištofa Hanzlíka. Čili spíše než putování a objevování nebo velká jízda, je to takové bloudění a tápání. A jsme doma. Komedianti jsou tady. Evropa přijela. Poslední den kočování, první den normálního života. Tati, já jsem ti přivez familii, víš? My se tady zabydlíme, já se pak za tebou stavím, jo? Od počátku je na filmu viditelná silná stylizace, vlastně nějaké posunutí až do určité teatrality. Proto je taky hlavní postavou divadelní herec, který neustále upomíná na Shakespeara, jakési dávné zapomenuté království Bohémie, tu fiktivní zemi, kterou si vymyslel Shakespeare a nikdy neexistovala. Film působí docela dost divoce a punkově, ale není to vyložená amatéřina. Je to natočeno jako profi film s relativně vysokým rozpočtem. Nikdy tam tedy nejsou velké davové scény nebo velké akční scény, všechna akce se vždycky utne v zárodku. Na to, že v tomto světě má jít o holý život, nikdy necítíme takovéto velké ohrožení. A většina postav jsou spíš takové cirkusové nebo karnevalové maškary. Zatímco u románu je jasné, že nejde o samotný děj, ale prostě o styl toho popisu, celý ten divoký, barvitý, hypnotický jazyk, tak u filmu se záměr ztrácí, protože ten jazyk nejde adekvátně převést do filmových obrazů. Takže film je chvílemi takový halucinační, ale většinou je to docela dost nuda. Nazdar ženský, tady nespěte. Slavuji. Ty vole, co tady děláš? To jsou moji kucí. Ještě, že nemáme prsa, viď? Holky to fakt nemá jednoduchý. Já dneska končím s pitím, ale panáčka si snad ještě můžeme dát. Tahle ta skupinka na cestě, která přijde o matku rodiny a musí se starat o malého novorozence, nemá žádný přesný cíl. A dokonce i to dítě brčí jenom tehdy, když je potřeba a nikdy ho není potřeba krmit nebo kojit. Zdálo by se, že to má být celé nějaká metafora, symbolika, něco o lidské divokosti, zvířeckosti, o tom, jak vlastně máme jenom takovou tu tenkou slupku civilizace a pod tím jsme barbaři. Ale film není ani dost syrový, ani dost temný, ani dost bláznivý. Je tak pořád někde mezi. A zatímco ostatní postavy jsou
blázni proto, že je takhle vytvořilo to prostředí, protože žijí v nějakých divných podmínkách. Tak hlavní postava se chová divně jenom proto, že to je herec. To, proč se román a film jmenují Citlivý člověk, se nikdy nedozvíme a můžeme o tom hodně naplno spekulovat. Film by se totiž mohl jmenovat naprosto jakkoliv, mohl by mít hodinu, dvě nebo tři a je to vlastně úplně jedno. Přitom je viditelné, že do jeho tvorby byla investovaná poměrně značná tvůrčí energie a není to nějaký omyl. Je to spíš výsledek různých tvůrčích snah, které se přebíjejí přes sebe a nemají žádný jasný cíl. A není to ani velké imaginativní umění, ani úplně nezávislý film existující mimo všechny struktury, protože se na něm podílela minimálně Česká televize. A je jasné, že do kin se na to moc chodit nebude a až to poběží České televizi, tak lidé budou odhlašovat koncesionářské poplatky. Někde po premiéře v Karlových Varech se publikum hodně rozdělilo na to, kteří oceňují nějakou odvahu tvůrců a ty, které to nebaví. Já patřím do té druhé skupiny a dávám snímku krásných 30%. Život je krásný, ale je smutný. Ale krásný, to vím.